Agresivní bezdomovkyně, která měsíce terorizovala Jihlavu, skončila ve vazbě. Eskorta právě agresivní ženu přivedla k soudní síni. Soudce bude rozhodovat, co s ní bude dál. K nám ani k policistům se ani v soudní budově nechovala zrovna vybraným způsobem. Se chovat normálně v té eskortě. Začněte se chovat normálně v té eskortě. Vám říkám. Při včerejším výslechu před vyšetřovatelkou odmítla vypovídat a následně ji opět zahrnula vulgaritami, tak jak to činila vůči občanům. Jak se k mě chovat slušně, to dostaneš jak A proč jste mi tu zbyla jednu sestřičku a jednu pacientku? Zavřej hubu, zavolej policajty a starých se osvíty. 29letá bezdomovkyně takhle denně několik měsíců obtěžovala personál i pacienty jihlavské nemocnice. Napadala i kolem jdoucí v ulicích Jihlavy a v MHD a kvůli tomu vyfasovala soudní zákaz pobytu ve městě. Ten ale opakovaně porušovala a taky policisté v pondělí večer kvůli maření úředního rozhodnutí zadrželi. Já vám líto, jak to dopadlo? Nechtěla byste se omluvit třeba k tomu personálu v nemocnici? Soudci žena řekla, že problém ve svém chování nevidí. Po hodině a půl se dozvěděla verdikt. Obviněná byla vzata do vazby, soud vyhověl našemu návrhu a shledal u ní tu obavu, že bude opakovat trestnou činnost násilné a mařící povahy. Ve vazbě bude maximálně 4 měsíce. Do té doby musí proběhnout soud. Za výtržnictví a maření úředního rozhodnutí jim mohou hrozit až 2 roky vězení. David Pik, televize Nova.